dáme spolu na kamery na druhou stranu a budeme mluvit o zamrzlé evoluci a ta jeho přednáška se jmenuje Poslední zhasne. Dnes bude jeho velký školitel, kterého myslím, že nemusíme vůbec představovat, protože je jedním z organizátorů čtvrtků a který kromě tedy toxoplasmózy se v posledních letech zabývá také tím, že dělá experimentů online a o tom nám dneska bude vyprávět. Takže tomu předávám slovo. Tak děkuju. Takže přednáška se jmenuje Jak nám dupou králíci, aneb evoluční psychologie za času Facebooku. Vidíte, že nejen evoluční psychologie. Úplně na začátek se chci omluvit tady zde přítomným mamalologům. Nebude to o králíkách, takže Vláďo, promiň, jako, jestli jste se těšili, tak smůla, no. Budeme si povídat o jiných králících, o našich pokusných králících. Co teda to jsou pokusní králíci? Facebooková stránka dneska má asi 7,5 tisíc fanoušků, kteří jsou ochotní se zapojovat v roli pokusných králíků do našich výzkumů. Zároveň původně to teda vlastně začínalo jako normální webovská stránka, kde jsme měli informace o našich výzkumech, co děláme, nějaký zajímavý výsledky z těchto výzkumů. Tamhle se ještě dá umístit, zkoukám. No, musíte se takhle protáhnout, tam jsou dvě místa. Tak k týhletý, na té webové stránce se můžou příchozí zaregistrovat, a to buď anonymně zaregistrovat, to znamená, jako daj tam, bude jim přidělený konkrétní číslo, ale my o nich nebudeme nic pomoc víc vědět. A nebo se můžou zaregistrovat neanonymně, to znamená, kým bude přiděleno to šestimístné číslo, co generuje počítač, ale zároveň nám na sebe dají spojení. Takže třeba když jako bychom je chtěli kontaktovat z nějakého důvodu, tak můžeme. Ten důvod nejčastější je, že králíkům pro králíky připravujeme různé soutěže, aby jsme je udrželi jako v pohotovosti, vždycky, když je budeme pak potřebovat do nějakého našeho pokusu, naší studie, tak ty soutěže jsou o ceny a třeba jim potřebujeme poslat cenu nebo takovéhle věci. Ty anonymní kódy se nám hodí zase z toho důvodu, že můžeme propojovat výsledky z různých studií. Vždycky na konci třeba toho dotazníku tak je, že v případě, že chtějí, tak můžou uvést ten svůj kód, ale nemusí. Jo? Takže když ho uvedou, tak my můžeme třeba propojit výsledky z několika studií. Od té facebookové stránky Winnipegs existuje, teda pokusní králíce, existuje ještě anglická verze, ale tam zatím jsme se tomu moc nevěnovali, takže je velmi zanedbaná, ale doufáme, že prostě postupně vybudujeme i tadyhle tu komunitu těch anglicky mluvících Winnipegs. Tak, kde se vzali pokusní králíci? No, vzniklo to tak trochu náhodou. V roce 2010 to není žádný pan Critters, ale dělali jsme pokus, kterýmu jsme říkali pracovně Critters, což byli, promítali jsme pozorovatelům různé oblutky a zajímalo nás, jestli ty obludky, které budou mít abstraktní mimikry, co znamená takový ty všaký svítilky, takový ty podivnosti, tak jestli budou připadat těm lidem jako nebezpeční. No a zároveň jsme se když už jsme tohle dělali, tak jsme dali, jestli
jim budou připadat nechutný jako na jídlo, anebo odporný jako vzhled. Prostě byl to takový jednoduchý experiment, který se asi dělají stovky, ale a to jenom tady na fakultě asi stovky. Ale jako ono to mělo takový docela zajímavý dopad. Jelena Příplatová si uvědomila, že vlastně, když už nám tam ty lidi lezou, že bychom je mohli nějak podchytit, že třeba je budeme potřebovat někdy v budoucnosti. Takže jim právě dala možnost se zaregistrovat, no a tím vznikla ta webová stránka Ty pokusní králíci. Takže začalo to takhle úplně jako náhodou v roce 2010. No, my jsme postupně, jako nechali jsme to zahálet docela dlouhou dobu, ale postupně vznikaly různé studie a ty králíci začaly se hromadit, začaly přibývat. Dělali jsme tam třeba spoustu projektů na hodnocení sympatičnosti a atraktivity tváří. Zajímaly nás otázky kolem morálních dilemat, jak lidi řeší molární dilemata, ale morální dilemata, a jestli to závisí na nějakých biologických faktorech, třeba na jejich zdravotním stavu. Když má někdo špatný zdravotní stav, tak by třeba mohl jít na nějaký takový rychlý strategie, ale nebezpečný strategie. Prostě řešili jsme takový ty klasické otázky evoluční psychologie. No a králíci zvolna přibývali. Pak jsme do toho, původně teda jsme ty dotazníky si programovali sami, takže to šlo pomalu. Pak jsme objevili Qualtrics, což je systém, kde teda už docela propracovaný na elektronické dotazníky, kde si můžete ten dotazník vlastně udělat neobyčejně rychle, když se jedná o nějaké jednoduché, když je to složitý dotazník, který vám tady ukážu, tak to potom taky trvá nějakou dobu, ale nemusí se nic programovat, programování už je na nich. Takže dotazníky se začaly sypat jak houby po dešti a tím začaly přibývat pokusní králíci. No a když má člověk hodně, tak chce ještě víc, takže jsme je začali jako aktivně uhánět. Zejména jsem začal dělat svůj blog v Lidových novinách, kde vždycky, když jsem potřeboval nahnat nový pokusný králíky, tak jsem napsal nějaký hodně kontroverzní blog a králíci se začali sypat. No, mělo to... Zrovna tohle mělo trošku nevýhodu v tom, že asi mám trochu vyhraněný názory na různé věci, takže se tam začali sypat jako názorově podobní lidi asi ke mně. Takže když jsme potom v jednom dotazníku vyzkoušeli, jak by, zeptali jsme se těch lidí, jak volili v těch volbách, co zrovna skončili, koho volili, tak se ukázalo, že mezi králíkama by úplně pohodlnou ústavní většinu získali Piráti, Zelení a Topka. No, takže trošku to... No, ale oni jsou tam hlavně mladí lidi a mě pak říkali kolegové, že to vlastně se tak moc v tadyhle té věkové vrstvě, co my tam máme, jako neliší od té normální populace. Takže nejdřív jsem se vyděsil, ale pak mě uklidnili, že to třeba je tak v pořádku. No, samozřejmě snažil jsem se, když mě pozvali do nějaký televize, tak jsem neodmítal. Spolupracoval jsem s tištěnými elektronickými médiemi a honil jsem lidi v laborce, aby se snažili taky co nejvíc takhle jako komunikovat přes ty média s veřejností. No a to tímhletím začali velmi rychle přibývat. Ono nejde o to jenom je nabrat. Ty pokusní králíci se musí udržet, jako jak jsem říkal, jako aktivní. Takže v podstatě jednou týdně, teď už i častěji, nebo když zrovna běží nějaký zajímavý výzkum, kde rychle potřebujeme nabrat králíky, tak prostě dáváme posty na ten Facebook, kde
ať už jsou to teda nějaký průběžný výsledky třeba z nějakých našich experimentů, co zrovna běžej, a nebo třeba soutěže, které se nějakým způsobem vztahují k té problematice, co se řeší, a k těm datům, co se zrovna sbírali. Poslední soutěž bylo, že měli naši pokusní králíci odhadnout, který povolání by si budou ženy volit nejradši. Měli nabídku, že se zúčastňují nový televizní soutěže, výměna povolání, a že budou teďkon po půlročním zácviku asi rok dělat nějaký povolání z té nabídky. A byly tam takový pěkný povolání, jako učitelka základní školy, popravčí v Číně, požárník, vězeň v Guantanámu, a prostě byla tam bohatá, každý si mohl jako vybrat. No a soutěž byla, kdo odhadne, který bude nejoblíbenější povolání. No, většinou typovali tu učitelku, ne, veterinářku, ale ku podivu to byla vyšetřovatelka na oddělení vražd. Kriminalistka na oddělení vražd. Nejoblíbenější povolání našich žen. No tak oni tam opravdu, ten výběr byl takovej, jako nebyl úplně reprezentativní. Ale byl tam teda taky filozofka na ospalé provinční univerzitě, anebo filozofka na špičkové univerzitě, kterou si ženy volili častěji. Ospalou, muži samozřejmě tu špičkovou. Jinak takovýhle posty vidíte, že mývají poměrně dost přístupů, že to jsou tadyhle v těch v tisících, takže tady 8 tisíc nebo jo, 8, 7, 13, 33, 3, 3, 10 7, a tak dále. Přičemž tady to tmavý, tak to je, že když opravdu potřebujeme, máme něco zajímavého, co si myslíme, že by mohlo zaujmout další populaci jako lidí jiných než ty, co tam máme, tak si zaplatíme na Facebooku i takovou tu placenou propagaci, kdy třeba tadyhle bylo právě, když jsme vyhlašovali novej, nebo otevírali nový dotazník, který se týkal sexuality, tak jsme zaplatili $8 a tím se to ukázalo 19 tisícům lidí na Facebooku, většinou jako přátelům těch pokusných králíků našich, protože prostě ty mají asi podobné zájmy, takže poměrně dost se nám jako kliklo na to, 776 jako jich prokliklo na ten náš dotazník a vyplňovali nám ten dotazník. Získali jsme tam taky 9 nových pokusných králíků. Ty čísla, jak vidíte, jsou mnohem větší než počet těch pokusných králíků. Když se nám povede dobrý dotazník, tak máme sice 7,5 tisíce králíků, ale během třeba 14 dnů máme 10 tisíc vyplněných dotazníků, protože prostě to sdílejí. Tak tady je vidět, jak vypadají ty přístupy, že prostě tady je někde čas, který asi vůbec nevidíte, ale je tady 2012, 13, 14 a 15, a vždycky, když jsme udělali nějaký povedený post, anebo dokonce jsme si zaplatili, tak vidíte, jak tam naběhly ty přístupy. A samozřejmě, když ten post nebyl úplně povedený, tak nejen, že nám tam přibývaly nový lajky na té stránce, ale taky nějaký králíci se vždycky odhlašovali. Jo, takže je to, když tam dáme nějaké nové dotazy, musíme počítat s tím, že taky někomu se to líbit nebude, ale většinou to vede, ten přírůstek je většinou pozitivní, nebo vždycky zatím byl pozitivní. Tady je vidět, jak přibývali králíci. Já tady nemám ten rok 2010, kdy to celý začalo, ale
Tady vidíte, že ještě v roce 2012 tam byla 0,0 nic a byli jsme s tím hrozně spokojení, protože na takové ty věci jako ty critters, to stačilo už i, to, i tadyhle 100. Ale postupně to začínalo růst, když jsme dávali nějaký další a další dotazníky, tak oni vždycky, prostě někomu se to líbí vyplňovat ten dotazník a na konci tam je to lajklítko, takže se nám tam přihlásili. Tadyhle byl velikánský jako nárůst, tohle to je, co se nám to tady povedlo. Jo, to byl asi, to byly ty morální dilemata. Tadyhle to byl ten dotazník, co byl na Technetu, jak ty královny krásy, tak to taky na Technetu se propagovalo a rázem to takhle hezky vyběhlo. A tady je Ig Nobel Prize, která přilákala zase spoustu králíků. A tady je poslední zoubek, to je ten novej dotazník týkající se sexuality, ten se taky moc líbí. Takže králíci utěšeně rostou. Kdo jsou pokusní králíci? No, docela pěkně to odráží to, co vy nevidíte. Ne, tady to trošku vidět je. To, jaký je opravdu složení na Facebooku. Tady jsou ty věkové kategorie, takže 13 až 17, 18 až 24 a tak dále. Ty tmavý obdélníky, to jsou teda ty naši pokusní králíci. Nahoře jsou co? Ženy nebo nahoře jsou ženy, dole jsou muži. A je vidět, že teda hodně málo těch mladých lidí, těch do 18, ale potom se to už docela jako narůstá, hodně jich máme tady. Máme tam víc žen, než je normálně na Facebooku, zejména v těch mladších kategoriích. Nám to nevadí, protože stejně jich je tolik, že jako i kdyby jsme, když třeba potřebujeme jenom ženy, tak to bohatě stačí, že prostě můžeme si upravit ty data, udělat to jenom na ženách, na mužích budeme dělat třeba něco jiného. Tak, odkud jsou? No, naprostá většina je z České republiky. Vidíte, že ze Slovenska jich jenom 246. A to z těch ostatních zemí, to budou nepochybně teda Češi, kteří jsou tam na nějakém, nebo Slováci, kteří jsou tam na nějakém pobytu. Naprostá většina těch Čechů je z Prahy a tady vidíte, jak v kterých městech je ještě teda zájem o nějakou vědu a o nějakou takovouhle evoluční psychologii především. Jak je to s povoláním? No tohle je zajímavý, jenom bych chtěl upozornit, že je to jenom z toho posledního dotazníku týkající se sexuality. Kde teda jednak tam byly... jednak tam byly ty naši už kmenoví pokusní králíci a jednak to vyšlo taky na Technetu. Jo, takže možná, že částečně tam hraje roli to, že to bylo na tom Technetu, ale jako bylo to o sexualitě, no nevím. Spíš jde o to, že prostě ty ajťáci sedějí u toho počítače v jednom kuse a tak proč si nestřihnout ještě půlhodinovej nebo hodinovej dotazníček o sexualitě. Je tam dost těch lidí z přírodních věd, protože se to snažím samozřejmě propagovat na svých přednáškách a podobně. Navíc jsou to biologické témata, takže o to je tam docela zájem. No. Ale máme tam i novináře, takže to je taky docela užitečný. Jo, zase, když tam něco dáme, tak nám to můžou zpropagovat. Tak. A teď k čemu je to dobrý? Takže úplně na začátku předvedu takový čtyři jako případové studie, co jsme pomocí toho dělali. Tak první studie, toxoplasma a nemocnost. Někdy
loni, nebo už jsme na to, teda předloni, my jsme na to už přišli o trošičku díl, ale loni se nám podařilo na jaře odpublikovat tadyhle tu práci, která si myslím, že je naprosto zásadní, protože ukázala, že toxoplasmóza, latentní toxoplasmóza má asi obrovský dopad na veřejný zdraví. Jo, protože velká část rozdílů v prevalenci nemocí mezi jednotlivýma zeměma se dá vysvětlit rozdíly v prevalenci toxoplasmózy. A jsou to i takové nemoci, jako třeba infarkty, jo? Některé formy rakoviny. Jo? Takže jsou to nemoci, které opravdu mají obrovský dopad na tu populaci. A přesto velkou část té variability vysvětlí ty rozdíly v prevalenci toxoplasmu. Samozřejmě jsme odfiltrovali takové věci jako výdaje na zdravotnictví, hrubý domácí produkt, vzdálenost od rovníků. Prostě snažili jsme se ty rušivý faktory nějak najít. Zdá se, že teda to nehraje roli a že opravdu ta toxoplasmóza je nějakým způsobem důležitá. Takže tadyhle je ten výsledek z tadyhle toho dotazníku. Vidíte, že dokonce celková úmrtnost v Evropě tak koreluje s tou prevalencí toxoplasmózy. Prostě v jednotlivých evropských zemích, když si vezmeme, jaká je tam korelace, jaká je tam prevalence toxoplasmózy a celková nemocnost, tak je tam signifikantní korelace. Vidíte, že jsou tam docela významné nutriční poruchy, ale i neinfekční choroby celkem a podobně. Choroby ústní dutiny v Evropě teda. No, tadyhle jsou dva příklady, jak to vypadá, když se to vynese do grafu. Tadyhle jsou prevalence toxoplasmózy v jednotlivých zemích a tadyhle je třeba ta onemocnění srdce z toho, z vysokého tlaku teda jako no. Nahoře teda závislost dopravních nehod na toxoplasmóze, ale tam je to trošičku složitější. Každopádně ví se z našich case studií jako případů a kontrol, my víme, že toxoplasmóza zvyšuje teda riziko dopravní nehody. Asi se to teda projevuje i tadyhle v tom globálním měřítku. Tak, ale samozřejmě je to jenom takzvaná ekologická studie, nebo někdy tomu říká se korelační studie, že se berou prostě ty hromadné data pro ten celý stát. Mě zajímalo, jestli tadyhle to se uvidí, i když si uděláme tu case control studii, to znamená případů a kontrol, tím, že porovnáme lidi, kteří jsou nakažený, s těma, co nejsou nakažený, zjistíme, jak jsou nemocní. Takže my jsme si připravili pro naše pokusné králíky takovýhle internetový dotazník. Byl poměrně dlouhý, i když proti té sexualitě to bylo zřejmě velmi jednoduché. Asi takových tři čtvrtě hodiny trval. Ptali jsme se na zdraví, na psychiku, psychické vlastnosti. Měřili jsme výkon v různých výkonnostních testech, třeba paměťových, něco na inteligenci, něco na psychomotorickou. Na reakční časy jsme tam měřili, ku podivu, i to docela přesně se dá dneska na tom internetu změřit reakční čas, když má prostě zmáčknout proband tlačítko klávesu v okamžiku, kdy uvidí třeba nějaký signál. Jo, takže tohle to jsme všecko změřili. My máme dvě tyhle studie, jednu pro český účastníky, jednu v angličtině. V té české, tak tam jsme měli, když jsme to vyhodnocovali, přes 2000 účastníků s průměrným věkem 34 let a 618, dneska už teda 909, no
před 14 dny, takže dneska už to zase bude výrazně víc. Jsou i ty, kteří věděli, jestli jsou nakažený toxoplasmózou. My jsme měli tam zaškrtnout, původně, jako primárně tam zaškrtnutý já nevím, nejsem si jist, jestli mám toxoplasmózu, a museli zaškrtnout, teda když si byli jistí, že třeba nemají, tak zaškrtli tady, nebo když věděli, že byli testovaní a vyšlo to pozitivně, tak zaškrtli tady. Samozřejmě je to dotazník, jo? Takže někdo si mohl splíct toxoplasmózu, já nevím s čím, někdo byl testovaný před 5 lety a byl negativní a dneska už je pozitivní. Takže není to přesný, lepší by bylo si je vyšetřit. Nicméně, když je dostatečně velký soubor, tak ten efekt, naměříme ho menší, než je ve skutečnosti, ale nemůžeme ho naměřit větší. Falešně pozitivní výsledek nezískáme. Riskujeme, že nenajdem efekt, který tam je, ale když máme velký soubor, tak my ho najdeme. Takže jak to vypadalo, co se týká těch infikovaných a neinfikovaných? Já vám už budu ukazovat ty data, které ne z té studie, ale z toho, co jsem přepočítal později, takže dneska těch neinfikovaných mužů tam bylo 239, žen 477, infikovaných mužů 34, dneska už 42 a žen 152. Takže velký soubor v těch našich dosavadních studiích, co se dělali, tak většinou jsme na polovině, no asi tak na polovině. Jo, takhle velký studie, pár jich máme na vojákách, ale naprostá většina studií, které my děláme, tak jsou menší, než je tadyhle 100. A to, co dělají v zahraničí, tak je tak zhruba 10x menší. No. 10x, ne, ale 5x. Tak, výsledky. Potvrdilo se to, co ukázala tam ta ekologická studie, ta korelační studie. Opravdu spoustu měřítek nemocnosti, těch indexů, který nějak odrážejí tu nemocnost, tak jsou v nich ty nakažený horší. Tady jsou teda všichni dohromady, tady jsou muži, tady jsou ženy. Vidíte, že zejména u mužů jsou lehčí, mají nižší tělesnou hmotnost, menší počet dětí, jedli víc antibiotik v tom minulém roce nebo za minulých 12 měsíců. Navštívili víc specializovaných lékařů, jedí víc všelijakých vitaminů a doplňků stravy denně, častěji se cítí unavený, častěji mají bolest hlavy. Ženy mají nižší chuť na sex. Kromě tadyhle těch celkových měřítek jsme je nechali bodovat na stupnici asi 1 až 7, jestli mají alergické problémy, imunitní problémy, trávicí problémy. 1 znamenala vůbec ani trochu, 7 znamenalo časté nebo vážné. Jo? Takže se nám ohodnotili sami. Zase vidíte, alergické problémy všichni, trávicí problémy velice často, to se neví, a přitom je to docela logický, ta toxoplasmóza opravdu tam jde dost často přes střevo a v té nervové soustavě toho střeva, to je obrovský. Tau, to je vás. Koukejte, jestli je to pozitivní nebo negativní. Když je to negativní, tak je negativní závislost mezi těma dvěma proměnýma, mezi tím, jestli mám toxoplazmu a tím, kolik mám problémů. A když je to pozitivní, tak je tam pozitivní závislost. Takže jakmile tadyhle vidím třeba trávicí problémy, signifikance ano, a je to kladný to tau, takže když mám toxoplazmu, tak jsem kódovaný jako jednička, mám. 0 jsou ty, který nemají. Neberte si to osobně, já jsem jednička. A
tak mají vážnější trávicí problémy. Děkuju, já jsem opravdu už tak zblblej po celém dnu, že to nejdůležitější neřeknu. Ale tak vy každý kouká na ty červený číslíčka, tam se něco děje. Tak, velký neurologický problémy. Mají ty lidi, co jsou toxoplasma pozitivní. Pozor, nejsou nijak nemocní, jsou to normální, třetina populace u nás má latentní toxoplasmózu. Je to náhodný výběr, není to z nějakých, který byl léčený na toxoplasmózu. Já nevím, jaký procento z nich jako vědělo, že má akutní fázi toxoplasmózy, ale jestli to bude 2%, tak je to moc. Jo, strašně málo, jsou to jakoby zdraví lidi, a nejsou zdraví. Jo, když se udělá tadyhle ta studie, tak zjistíte, že opravdu ve skoro všem jsou na tom hůř. Takže závěr. Ano, lidé s latentní toxoplasmózou vykazují výrazné příznaky zhoršeného zdravotního stavu. A nebude to asi tím, že by si to jenom říkali, jo? Protože oni kromě tadyhle z těch bodování na škále, tak měli zaškrtnout i jaký nemoci byly u nich diagnostikovaný. Jo? Takže ještě nám tam zaškrtli, který nemoci. I tam byly velký rozdíly. V některých těch nemocech to bylo úplně evidentní, statisticky vycházelo, že skutečně ta a ta nemoc je spojená s toxoplasmózou. Je to vidět i u těch cizinců, kteří vůbec jako netušili, že tadyhle ten dotazník se týká toxoplasmózy, protože primárně on byl taky zaměřený na vliv RH faktoru. Takže byli to lidi, kteří tam jako přes stránku, anglickou stránku týkajících se RH faktorů, tak si udělali tenhle ten dotazník. Tak je to přesměrovalo nebo prostě požádalo, je to tam, aby si udělali tenhle dotazník, takže vůbec nevěděli, že se to bude týkat toxoplasmózy. Přesto to tam taky tak vychází moc hezky. Takže úplnej závěr, zdá se, že toxoplasma je pěkná mrcha a asi by se tomu neměl nechávat volný průběh. Opravdu je potřeba co nejrychleji jako, no, eradikovat to asi nepůjde. To bychom museli vybít kočky a to teda se opovažte. A spíš teda by to chtělo nějakou léčbu. Doteďka nebylo potřeba léčbu. Jo? Protože když byl někdo nakažený, tak se řeklo prýma, aspoň žena se nemůže nakazit v těhotenství, když už je nakažená předtím. No ale ono to není pravda. Ta latentní toxoplasmóza je podstatně horší zřejmě, co na těch celkových dopadů, než ta akutní. Tak. Další studie, kočka a deprese. Moje oblíbená studie, protože jsem za to dostal Ig Nobel cenu. No, já bych si jich zasloužil několik těch Ig Nobel cen, ale zrovna tuhle jsem dostal nezaslouženě. Protože přišel jsem k tomu trošku jak slepej k houslím v Michiganské univerzitě, tam v té univerzitní nemocnici, se začali věnovat teďkon té oblíbené zábavě, co dělají data miningu. Prostě vemou se obrovský data, třeba všechny zdravotní záznamy z dané nemocnice, o nich měli 1,3 milionů a koukli se, prohnali to nějakým programem, který tam hledá, jaký tam vůbec jsou nějaké souvislosti něčeho s něčím. No a s překvapením zjistili, že naprosto nejsilnější souvislost, která jim tam vypadla, byla souvislost mezi kousnutí kočkou, že byl dotyčnej ošetřený na kousnutí kočkou a tím, že byl buď předtím, nebo potom, prostě v průběhu 10 let kolem toho, byla u něj diagnostikována unipolární deprese. Takže strašlivá legrace a oni naštěstí v tom článku napsali, že by to mohlo být tím, že kočka přenáší toxoplasmózu a že třeba prostě to udělala ta toxoplasmóza.
No, nebyli to parazitologové, byli to prostě nějaký informatici, co se hrabali v datech, takže asi nevěděli, že toxoplasmóza se kousnutím nepřenáší. Takže prostě napsali tam tu toxoplasmózu, no a když ten Ig Nobel Prize Committee objevil tuhle srandovní práci, tak si tam přečet, že nějaký Flegr tvrdí, že toxoplasmóza jako mění chování lidí, povahu lidí a já nevím co všecko, no tak to jim připadalo ještě větší legrace a dostali jsme tu cenu společně. Tak, no tady jsou výsledky té jejich studie. Jo, když se tam podíváte, tak ta souvislost je velikánská. Normálně jako to, ta unipolární deprese je diagnostikovaná tam u 9% pacientů. Ale když se jedná o to malinký tu promile těch, kteří byli kousnutý kočkou, takže když se jedná o tadyhle ty lidi, tak tam to bylo u mužů 24% místo 9 a u žen dokonce 47%. Prostě ženu, když kousne kočka, tak má poloviční šanci, že teda bude mít depresi. No nebo naopak, když má depresi, tak ji kousne kočka, ale zdá se, že jinak takhle to dopadne, když dáte do Google místo cat bitten, tak kot bitten, takže správně by to mělo být ty obrázky takhle. A teď se podíváme, jak to s tím kousnutím a depresí opravdu. Protože nějaký data mining, to prostě moc tomu nevěříme. Máme tady přece pokusné králíky. Udělali jsme takovýhle dotazník, nebyl moc dlouhý. Naši pokusní králíci jsou zvyklí na delší. Trvá 20 až 40 minut a z jeho součástí byl BDI-2, což je takový psychologický dotazník, který měří právě depresi. Zároveň jsme se ptali na zdravotní stav, zase udělali podobný dotazník, co se týče zdravotního stavu, na chop zvířat a samozřejmě ty věci kolem kousnutí zvířat. Přidal jsem tam i škrábnutí a dal jsem tam i psa a no, tadyhle do toho v podstatě jenom psa, škrábnutí, kousnutí. Takže vidíte, že za poměrně krátkou dobu to vyplnilo 6000 osob. Teďkom po 2 měsících se koukal, je tam 300 dalších, takže stále přibývají. Je tam ještě pár otevřených otázek, tak jsem rád, že přibývají. Jenom 1000 z nich byla v minulosti vyšetřena na toxoplasmózu, byl bych radši, kdyby víc, ale i tohle je docela dobrý. Jako to, že žen bylo vyšetřeno 1000 prostě byla ta, jednak jich bylo vyšetřeno výrazně víc a je pochopitelně v době těhotenství a jednak tam byla vyšší prevalence, k tomu se ještě taky dostane. No a jak je to s tou depresí? No opět zase stejný tau, pozitivní nebo negativní, znamená pozitivní nebo negativní souvislost s tím být infikovaný. Nevím, jestli to přečtete, jestli ne, tak já vám to tadyhle. To nejdůležitější, ten dotazník je až tady dole. To nejlepší bývá nakonec přece. A vidíte, že jak u žen, tam je to velice, tady je kousnutí kočkou, tak strašlivě signifikantní. Ale krom toho ještě diagnóza unipolární deprese, to, že nám řekli, že mají psychiatrický problémy na škále 1 až 7, tak prostě se to blížilo k té sedmičce, nebo prostě v porovnání s těma negativníma. Neurologické problémy a v posledních 2 letech návštěva psychiatra.
U mužů to tak moc výrazný nebylo, ale to odpovídá tomu, co měli ty Američani. Taky to měli mnohem silnější u žen než u mužů. A ten dotazník vyšel taky velice silně. Prostě, i když jsem odfiltroval ty, kteří nebyli u psychiatra a neberou antidepresiva, no, tak i mezi nima na ty škále té deprese toho dotazníku dopadly výrazně hůř. Takže ano. Já se k němu. Kdyby jenom pes. No. Dostanem se k tomu. Jako kousnutí psem, to bylo spíš u těch chlapů. A bylo to tam taky, ale ono samozřejmě, nebudu předbíhat teda, až v následující slide se to dozvíte. Takže kromě toho, samozřejmě mě zajímalo, jak je to s tou toxoplasmózou. Co je to za blbost, že by v tom měla hrát roli toxoplasmóza. Takže nejdřív jsem se podíval, jak je to s toxoplasmózou a s depresí. Ano, kdo má toxoplasmózu, tak má větší depresi. Ono něco takového už bylo trochu popsané. Byla popsaná úzkost, ale to dost často jde spolu. A bylo popsané, a to už asi v 9 studiích, že ty lidi, ty, kteří jsou nakažený toxoplasmou, tak mají větší pravděpodobnost sebevražd. Jo, na to už je 9 studií z posledních asi 5 let, takže jako dá se to očekávat. Skutečně i v těch našich výsledcích vycházelo si velice signifikantní ale na to, že teď už nejsou tak velký soubory, že těch toxoplasma pozitivních mužů třeba tam bylo asi 50 nebo kolik, tak je to pořád jako docela dobrý. Toxoplasmóza má vliv na depresi. Věk taky, ale tam to snižuje teda. U žen opět toxoplasma má vliv na depresi. Má na to vliv i kousnutí kočkou a dokonce i počet koček v domácnosti. Ale pozor, čím víc koček, tím menší deprese. Takže kočka je dobrá proti depresi a nesmí vás kousnout. Ano, drže za voca. Ne, to je ze zmí, to jsem splet. Tak, ale problém je to, co bylo na tom předchozím snímku, že s tou depresí jako korelujou i jiné věci. Já toho psa nechám stranou třeba potom v diskuzi. Ne, ten s depresí nesouvisí. Ten souvisí s obsedantně kompulzivní poruchou, zejména u mužů, ale... Tak, když uděláme složitější model, do kterého dáme nejen kousnutí kočkou, počet koček, věk, toxoplasmózu a dáme tam i škrábnutí kočkou, tak najednou zmizí efekt kousnutí kočkou a zůstane tam efekt škrábnutí kočkou. Zmizela i toxoplasmóza. Kde je? Jo? Takže opravdu to, co je nakonec důležitý, je to, jestli vás škrábla kočka. No a to něco naznačuje. Existuje takzvaná nemoc ze škrábnutí kočky, no, cat scratch disease, což je Bartonellóza. Prostě kočka, ale ve většině míst, řekněme tak, tam, kde se to studovalo, tak 10% koček jsou nakažený tadyhletou bakterií, která těm kočkám zas tak moc obvykle neškodí. Je to teda víc koček nakažený tadyhletou bakterií, než
toxoplasmou a snadno se to přenese na člověka právě tím škrábnutím, protože zejména když je kočka zablešená, tak je tam trus těch blech a ten vopsa, ten když se vám dostane do toho škrábance, tak se jako nakazíte. Opravdu je to velmi běžná choroba, byla popsaná, ale až vlastně koncem minulého století, to jsou nějak 80. léta, 90. prostě, jo. Na začátku 90. let to se pochopilo, že vlastně tohle je něco docela důležitého. Ona byla popsaná dřív, ale nevědělo se, kolik toho je. Takže těch případů je zatraceně hodně. Kromě toho přenosu tím škrábnutím se to ještě přenáší blechama. Jo? Když vás pokoušou ty blechy, tak taky se to přenese. Jo? Takže kočkám nějaký obojky radši hlídat, nenechat se moc kousat. Obvykle se to samo zahojí. Většinou se to pozná podle toho, že vám natečou uzliny na té ruce, kde vás poškrábala. Když je to vážnější, tak to může být takhle na té straně, kde vás poškrábala, takhle na krku ty mízní uzliny. Tohle nevypadá moc hezky, ale je to furt ještě jeden z těch jako hezkých obrázků proti tomu. Asi u 10% pacientů dokonce tam vznikají prostě nějak takový léze jako dovnitř a hnisavý a ošklivý. Prostě to jsem ani neukazoval. Jinak bakterie je sama o sobě docela hezká, no, ale hold, není o co asi stát. Takže je mnohem pravděpodobnější, že ta deprese je způsobená tadyhle s tou bakterií. Ono to dá, má logiku. Ono v okamžiku, kdy tělo pozná, že je tam nějaká bakteriální infekce, tak jednu z věcí, co udělá, je, že schová tryptofan. Jo? Protože je to obrana. Spousta patogenů, zejména bakterie, to mají jako esenciální aminokyselinu. Takže když sníží hladinu tryptofanu, tak se pomalejc množí a imunitní systém má čas jí zlikvidovat. No jo, jenže problém je, že z tryptofanu se taky vyrábí serotonin, takže se automaticky sníží hladina serotoninu a z toho budou asi ty deprese. Jo, má to logiku, ten mechanismus je docela jako to. Samozřejmě teď je potřeba rychle otestovat ty lidi, kteří byli testovaní na Bartonellu. Není jich moc u nás, ale prostě takový 3-4 stovky do roka se v referenční laboratoři otestujou. No, spíš teda 2-3 stovky. A teď je potřeba zjistit, jak jsou na tom tyhle lidi, co vyjdou negativně a pozitivně v depresi. Takže to teďkon jako na tom pracuju. Tak, tohle jenom pro kontrolu jsem zkusil zase trochu jinou technikou. Ne tento skóre té deprese, ale koukl jsem se, kolik lidí má z těch našich pokusných králíků diagnózu unipolární deprese. Není jich zas tak málo. Jako opravdu docela se to, je to podobné jako v té Americe. Jo, vidíte, že tam těch diagnóz bylo poměrně dost. No a opět se ukázalo, že škrábnutí kočkou souvisí s diagnózou unipolární deprese. No a jak je to ze schizofrenií? Protože my přece víme, že strašně zlá toxoplasmóza dělá schizofrenii, dokonce ten těžší obraz schizofrenie. Tadyhle je rozdíl v denzitě šedý hmoty mozkový u zdravých kontrol a u schizofreniků, ale pozor, u toxoplasma pozitivních schizofreniků, anebo schizofreniků en bloc, jako, tak tam vidíte ty červené místa, tady ty žlutý místa, kde mají ty nakažený schizofrenici nižší denzitu té šedé hmoty mozkový. Když uděláme to samý, ale vezmeme toxoplasma negativní schizofreniky, tak tam v podstatě žádný rozdíl nenajdeme. Takže existují minimálně dvě formy
schizofrenie a ta jedna koreluje teda s tou toxoplasmózou. Ona má i podstatně horší průběh jako víc těch příznaků pozitivních. Je to logický, toxoplasma zvyšuje dopamin v mozku a dopamin je to, co dělá ty pozitivní příznaky schizofrenie, ty halucinace a bludy. No jo, ale co když je to tak, že ta toxoplasma je tam jako jenom tak se k tomu přikomejtla, a co když to zase dělá nějaký jiný patogen, který teda s ní jde, třeba ta Bartonella, to škrábnutí kočkou. No tak jsem udělal tenhle ten testík a ukázalo se, že ne, že teda jako není nevinná, že aspoň co se týče té schizofrenie, tak za to opravdu nemůže Bartonella, ale může za to ta toxoplasma. No a jak je to s vlivem Bartonelly na celkový zdravotní stav? V tom dotazníku jsme se jich ptali, ať nám řeknou, jestli se cítí fyzicky zdrávy. Nula, ne, jednička, stovka, ne, dvoustovka, jsem naprosto fit, zdráv po fyzické stránce. No a koukli jsme se, jestli to koreluje s počtem koček, kousnutím kočkou, škrábnutím a toxo, všechno v jednom modelu. No a ukázalo se, že tady teda ten zdravotní stav spíš ovlivňuje ta toxoplasmóza, než ta Bartonella, přesně řečeno, než to škrábnutí kočkou. Jenže zároveň jsme se jich ptali na ty imunitní potíže, respirační, kardiovaskulární, na škále 1 až 7, udělali jsme si součet, takže kdo měl hodně vysoký číslo, tak byl hodně nemocný. No a tady to vyšlo přesně opačně. Tady zase se zdá, že teda problém je se škrábnutím kočkou, nikoliv s toxoplasmózou. Takže ještě potřebujeme další data, aby se tadyhle to nějak vyřešilo. Jako mít dvě hodinky, tak je průšvih, protože člověk nikdy neví, kolik je hodin. Tak, závěr. Škodí jak škrábnutí kočkou, tak toxoplasmóza, každé trochu jinak. No a dat není nikdy dost a na kočky, je náš macík, na kočky musí být přísnost. Tak a když už jsme měli tyhle ty data, tak jsme se ještě podívali, jak je to s... kde se bere toxoplasmóza. Věděl jsem, vyplnili nám, čím se nakazejí ty lidi, co jsou ty rizikové faktory. Měl jsem podstatně větší N, než lidi obvykle mívají, výzkumníci mívají, a tak jsem se kouknul, který z těch známých rizikových faktorů se tam projevují. No, ukázalo se, že ty známí se tam projevují. Stáří, s věkem teda, to, když je to větší než jednička, tadyhle to OR, tak to znamená, že ty, kteří jsou starší třeba, tak mají větší pravděpodobnost, že budou toxoplasma infikovaný. Nebo ty, kteří jsou na vesnici, no tady mělo být město, tak ty, co jsou v městě, tak mají menší pravděpodobnost, že budou infikovaný. Kočky taky zvyšují, ale ne moc. Nejdůležitější nemytá zelenina a kontakt s půdou, přímý fyzický kontakt s hlínou, když prostě rajou, jako plejou třeba nějaký záhonky. No jo, tohle jako se ví, jenže já jsem v té době už jako pojal podezření. Jedna, která mě zajímalo, jak je to s tou možností, jestli se nepřenáší tím škrábnutím nebo kousnutím kočky. Tak jsem tam přidal to kousnutí kočky a zároveň jsem měl podezření velmi jako silný, že by se toxoplasmóza mohla přenášet i sexuálně. Pohlavní cestou. No a tak jsem tam přidal tyhle ty dva faktory. A výsledek byl velmi překvapivý. Najednou se ukázalo, že opravdu ten rizikový sex je velice silným faktorem. Ty, který nám řekli do toho dotazníku, že teda měli víc jako souloží bez nějaký mechanické ochrany, nebo mě, tuším, že tam bylo víc s víc partnerama, tak
Ne, to je v tom novém dotazníku, tam jedem do podrobností. Tadyhle jsme se ptali na škále 1 až 7 zase rozhodně ne, ano, víc, častokrát. Jo? Takže rizikový sex ano a kousnutí kočky taky ano. Což teda je opravdu divný, protože jako se neví, jako možný to je, ta toxoplasma, jako je tak rafinovaná mrcha, proč teda by nebyla v těch slinách, jo? Tak a protože jsme měli moc spoustu dat, tak jsme si mohli dovolit to, co nedělají ty ostatní, a rozdělili jsme si je zvlášť na muže a na ženy. A zase jsme šli do kolem. Protože najednou se ukázalo, že u mužů nehraje roli stáří. Přesně řečeno, čím starší, tím menší prevalence toxoplasmózy. Nehraje tam roli skoro velikost bydliště, pořád tam hraje roli rizikový sex, sice to nevyšlo signifikantně, ale to odds ratio je vidět, že je pořád, že je dokonce větší než u žen. A zase kousnutí kočky. Ten věk, to je podivný. Jako všichni parazitologové vědí, že na začátku rychle stoupá prevalence toxoplasmózy a pak se to zastaví a nehejbá se. Nebo stoupá velmi pomalu. No, ono je to tak proto, že u žen pořád stoupá a u mužů klesá. My nevíme, proč teda klesá. Jak je to možný? Jo, jestli jim vymizejí ty protilátky, anebo, a jsou pořád nakažený, anebo jestli oni umírají. Možný je prostě obojí. Ve světle teda těch dat, co máme z těch zdravotních výzkumů, tak to vypadá i takhle. Takže ta toxoplasmóza opravdu se zdá, že se velmi často přenáší pohlavní cestou a je to pěkný průšvih tím pádem, protože jak víte, tak jedno z největších obav doktorů je kongenitální toxoplasmóza, to je, když se nakazí těhotná žena nebo žena těsně před otěhotněním. No a tohle to je cesta, jak se k tomu může velmi snadno dojít. Jo? Protože samozřejmě otěhotnění znamená nechráněný sex a tím pádem jako se výrazně zvyšuje šance, že se ta žena nakazí. Takže v těhotenství raději teda nejen se vyhybat syrovému nedovařenému masu a špatně umytý zelenině, ale teda taky radši nechráněnému sexu s mužem, který je buď toxoplasma pozitivní, nebo nevíte, jak na tom z hlediska té toxoplasma pozitivity, negativity je. Takže závěr, o toxoplasmóze ještě mnoho důležitých věcí nevíme. Mě například docela zajímá, kam mizejí ty nakažený muži. Tak, teďko nevím, jestli nemám přeskočit, já to zkusím rychle. Zajímalo nás, jak je to s mužskou atraktivitou. Jo, co se ženám líbí na mužích a jestli je to to, co nám řeknou, že se jim líbí na mužích, nebo jestli prostě je to po každý něco jiného. Zajímá nás nejen to, co nám řeknou, ale i to, co si myslí. Zase se to dá řešit pomocí našich pokusných králíků. Udělali jsme si takovou sérii 40 ksichtíků různých lidí. Snažili jsme se, aby tam nebyly žádný manekýni, prostě aby to bylo různý věkový složení a podobně. No a ty jsme promítli pokusným králíkům těch 40 a měli u každé fotografie na škále 1 až 8 vyhodnotit, jak moc je atraktivní. To bylo, jednou se jim promítlo těch 40 snímků, potom zpřeházeně, jak moc je, jsem říkal, sympatický nebo atraktivní. No prostě to druhý. A pak znova, chudáci už museli být úplně jako zničený, ale pak ještě měli hodnotit jednu z 11 vlastností. Altruismus, dominance, věrnost, štědrost, charisma, inteligence, zábavnost, hodnost, maskulinita, bohatství, mládí.
Tak, samozřejmě máme to i od klapů, ale o tom tady mluvit nebudu. 3411, ty zase posuzovali teda ty, takhle, oni obojí posuzovali jak muže, tak ženy. Takže jako těch dat je více, ukazují vlastně jednu čtvrtinu z nich. Takže 3411 posuzovatelek, když jsme dali pryč lesbické v postreprodukčním věku, ty, co byly na hormonální antikoncepci, tak jich bylo 2239. Takže každou z těch vlastností posuzovalo 200 osob. Takže všichni posuzovali atraktivitu a sympatičnost plus jednu z těch 11 vlastností. No a ptali jsme se ještě na nějaký, ještě nám vyplňovali dotazníček, jaký vlastnosti považují za důležitý u partnera na celý život a u partnera na jednu noc. No a pak jsme se koukli, jak koreluje atraktivita s tou vlastností. Prostě když nějaká žena upřednostňovala třeba maskulinitu, tak chlapy, kterým jí připadali maskulinní, tak byli i vysoce hodnocený z hlediska atraktivity. Takže když se udělala korelace, tak tam vyšel vysoký korelační koeficient. Naopak, když se třeba nějaký ženský nelíbili mladí muži, tak čím starší, tím vyšší atraktivita zase. Jo? Takže ten korelační koeficient mohl být záporný nebo kladný. To jsou ty modrý a červený sloupečky, přičemž modrý bylo ta korelace té vlastnosti, třeba altruismu se sympatičností, červený s atraktivitou toho. Takže vidíme, jo, a zelený to a žlutý to bylo to, co nám řekli do těch dotazníků. Jo? Čím vyšší číslo, tak tím prostě víc hodnotili třeba věrnost, že chtějí teda, aby partner na celý život byl hodně věrný. No vidíte, že někde se to docela shoduje, jako že třeba tadyhle charisma, tak to je pro většinu žen skutečně to bylo to, co jim připadalo jak atraktivní, tak sympatický. Víc to vyhledávali u partnerů na jednu noc, charisma, u partnerů na celý život na tom charisma zas tak moc nezáleží. Ale to teda si mysleli, to nám říkali do dotazníku. Ve skutečnosti v obojí hraje roli, takže pánové, charisma je důležitý. Štědrost. Vidíte, že říkali, že na štědrosti nezáleží. To bylo prostě na 8. místě u partnera na celý život a na 6. místě partnera na jednu noc. Skutečnost byla výrazně jiná, jako u partnera na celý život hodně na tom záleželo. Někde to bylo i třeba otočený, že bohatství, tak bohatství teda opravdu, když je někdo bohatý, tak to se nelíbí. To je jako, že to není důležitý ani u partnera na jednu noc, natož na celý život. No, jako ve skutečnosti ne. Totéž maskulinita, zase prostě. Tam zase tvrdějí, že potřebují maskulinního, zejména teda do postele, ale když se koukneme, jestli jim připadali sympatický, atraktivní, tak teda ne. Zejména na celé. Takže, jo, takže my jsme tadyhle zkusili ještě jednu věc. Zajímalo nás, jestli ve všech, nebo ne ve všech, teď už se to hodně zpochybňuje, ale v evoluční psychologii se uvádí, že to, co se líbí ženám na mužích, závisí, jestli jsou ve fertilní fázi ovulačního cyklu nebo ne. Jo? Takže prostě v té fertilní, že se jim budou líbit spíš ty maskulinní, dominantní a tak dále, v té nefertilní spíš ty hodný. No, podívali jsme se, jak to je ve skutečnosti, já nepůjdu do těch technických detailů, udělali jsme si faktorovou analýzu,
tím jsme rozpoznali, který všechny vlastnosti, o kterých ani ty posuzovatelky nevědí, ale který všechny vlastnosti rozpoznávají. Ukázalo se, že těch vlastností bylo asi 19, faktorovka z toho vytáhla 19 nezávislých faktorů. Pouze jeden z nich, a to teda docela slabý, který už vysvětluje jenom asi 1,5% variability, tak koreloval s fertilitou. Takže ve skutečnosti, jako ta fertilita moc v tom nehraje roli, podstatně silnější faktory bylo stáří, samozřejmě vzdělání, dokonce ale i barva očí. Jo? I to bylo silnější, než to ovlivňovalo tenhle ten faktor, který vysvětluje 4,5% variability, tak to je mnohem významnější. To, jestli už mají děti a jestli mají stálého partnera, jestli mají sourozence, to všechno hraje roli, co se jim bude líbit u těho, na těch ksichtech. Jo? Ta fertilita skoro ne. No, já vám jenom ukážu ten faktor, o který, kde ta fertilita trošku hraje roli, ale jako vidíte, že tohle je udělané tak, že se vzalo těch 10 mužů s tím nejvyšší hodnotou tady toho faktoru a 10 s nejnižší hodnotou toho faktoru, udělal se kompozitní snímek. Vidíte, že ten faktor se dá rozpoznat, dalo by se to nějak pomenovat, ale opravdu ten efekt je tak slabonkej, že to v podstatě nehraje roli. Takže závěr, co se lidem líbí a o čem si myslí, že se jim to líbí, jsou dvě různé věci. Spousta učebnicových pravd je založena na tom, co nám o sobě respondenti, a co nám sobě a o sobě ty respondenti nakukali. No a je možné zjistit při tom, co se skutečně líbí, a potřebujete k tomu pokusní králíky. Tak a tohle už asi přeskočíme, ne? No tak ne, no. Takže náš odborník na toxoplasmózu a na epigenetiku Anton Markoš se mnou sepsal nedávno tenhle ten článek. Byl to vyžádaný článek do Molecular Ecology, kdy v tom čísle vyšel článek toho Vajase, kolegu z Tajvanu, který ukazoval, že toxoplasma mění způsob, jak zpracovává mozek, konkrétně hypotalamus, informaci zvnějška. Prostě vysvětluje to takzvaný fatal attraction fenomén. To je to, že krysa normálně se bojí pachu kočky, nebo nejen krysa, ale i myš se bojí pachu kočky, ale když se nakazí toxoplasmózou, tak vyhledává ty místa, kde cítí pach té kočky. No a oni se domnívají, že objevili ten mechanismus, že prostě metylací určitých oblastí regulačních genů v hypotalamu způsobí, že ty podněty, které normálně spouštějí strachovou reakci, tak spouštějí i jako sexuální vzrušení. Takže, no a tenhle ten fatal attraction fenomenon jsme popsali i u lidí. Ukázalo se, že nakažený muži opravdu jim připadá pach kočky příjemnější než těm nenakaženým. U ženských to teda bylo naopak, to nevíme proč. Tam to taky bylo, jako, ale opačným směrem. No takže jsme si říkali, jestli náhodou, jako by to nemohlo vysvětlit úspěch tadyhle toho filmu. A vůbec ten fenomén toho sadomasochismu. Jo, jestli třeba to takhle toxoplasma nepřepne a hold, ty, kteří jsou nakažený, tak to, čeho by se měli bát, tak jim není příjemný. Jo. A tak jsme udělali sexuální dotazník, 800 otázek, 90 minut vyplňování. Ptali jsme se, takže tohle je zatím nejhutnější dotazník, ale řekali jsme si, že to bude lidi bavit, takže jsme jako otázkama nešetřili.
Bylo tam všechny možný jako sexuální úchylky, co jsme jako dali dohromady, takže opravdu bylo to hud. Na konci jsme se pokusných králíků ptali, jestli je to nudilo, naštvalo nebo vzrušilo. Tak, vzrušilo. Všimněte si těch datumů. Spustili jsme to 22.1. V současnosti to má 13 500 lidí, kteří to začali vyplňovat. Ne všichni to dokončili, ale ku podivu, kdo začal vyplňovat, tak většinou teda dojel až jako do konce. Jo, takže nakonec tam máme použitelných, jsem koukal, no ještě jsme to nefiltrovali úplně, ale 12 000 pro bandy. Takže dobrý. Je tam problém, že jako těch toxoplasma pozitivních je tam relativně málo. No, takže potřebujeme tadyhle to ještě nějakým způsobem jako zpropagovat a získat další data. Škoda, že jsme, když byla ta premiéra u nás toho filmu, že jsme to nějak nestihli využít. Problémy jsou v takovémhle případě takový technický, třeba z velikostí toho souboru. Jo, to už máš, to už je 1500 proměnných pro 12 000 pro bandu. To jsou obrovský datový soubory, s kterýma už špatně pracuje a já nevím, co všechno. Na to už jsou prostě jiný programy správně. No, já vám ukážu nějaké dílčí výsledky. Na ty se určitě těšíte. Tak, co nás vzrušuje? Jsou tam zvlášť muži a ženy heterosexuální, to jsou ty plný sloupce, a muži a ženy homosexuální, to jsou teda ty tečkovaný sloupce. Vidíte, že nás teda vzrušuje nejvíc, nejčastěji ta něha, s výjimkou teda neheterosexuálních žen, kde teda předběhlo vlastní ponížení. Jako neheterosexuální tím myslím, já záměrně neříkám homosexuální, jo, protože ve skutečnosti naprostá většina těch žen jsou spíš ty, který stejně vzrušuje jako mužský partner, jako ženský. My jsme se jich neptali, jestli jsou homosexuálové nebo heterosexuálové, ale ptali jsme se zase na škále 1 až 7, jestli je vzrušuje mužský, teda člověk opačného pohlaví nebo stejného pohlaví, jak moc je vzrušuje. A ty neheterosexuální byly ty, který ten stejnýho vzrušuje stejně, aspoň stejně, jako ten toho opačný. No vidíte, že jsou tam teda, že zejména u žen hned na druhém místě vlastně tadyhle násilí, vlastní strach, no to spíš zase teda ty neheterosexuální ženy, cizí strach u mužů víc než vlastní strach, u žen méně než vlastní strach, těm se víc líbí ten vlastní strach. Nebezpečí, takže s tou toxkou to tak úplně, jako mohlo by to být. Cizí nebezpečí, vidíte, že ženy zase to vlastní nebezpečí víc než to cizí. Ku podivu u žen výrazně víc ta vlastní bolest. Jo, to se muže to moc nevzrušuje. 1,5, byla to na stupnici 1 až 6. Jo, takže jakmile už to bylo nad 3, tak teda rozhodně spíš jo než ne. Cizí bolest tolik ne. Může spíš, jo. Vlastní bezmoc, zejména zase ty neheterosexuální ženy. Cizí bezmoc, muže ano, ženy moc ne. Vlastní podížení, to už jsem zmiňoval, že to je obrovský rozdíl zrovna tady. Jo, že muži teda v žádném případě, horší už byl jenom ten vlastní strach. Tak vlastní podížení, ale
Ale podívejte se na to, to přelezlo tu trojku. Jo, takže to je i u těch heterosexuálních žen strašně silný sexuální stimul vlastně. No a cizí ponížení teda už tolik ne, umůžu sami. Justin to řekl. Namonzujte jim potom náš post, kde budou zase lákadlo potom do pokusných králíků. Tak a my jsme se jich ptali nejen, co je zrušuje, ale taky, co opravdu dělají. Jo? A jinak říkám, že upozorňuji, že nám odpovídali docela podle pravdy, podle všeho. Jo? Protože například to se pozná podle toho, když se jich zeptáme, kolik měli za život pohlavních styků, tak když lžou, ve většině studií, prostě když se jich budete ptát, nebo když budou to vyplňovat na papíře, tak vám vyjde u mužů výrazně víc pohlavních styků než u žen. Protože muži si nadsazují a ženy si naopak ubírají. Tady nám to vyšlo v podstatě stejný. Prostě nelhali nám do těch dotazníků. Takže jsme se jich ptali, který jako techniky takový zajímavější jako používají, a taky jsme se jich ptali, jak je to vzrušuje ta technika, jak je to pro ně atraktivní, ne jak je to zrušuje, jak je to atraktivní. Tohle je teda ta otázka, jestli kolikrát za život to dělali, a vzali jsme ty, kteří aspoň jednou za život tuhle tu techniku vyzkoušeli. No a vidíte, že teda 90% francouzský polibek, hambatý fotografie, u žen více jak 50% se nechává fotografovat, ku podivu u mužů poměrně taky dost. Muži rádi fotografují, ženy tolik ne. Překvapivý je opravdu orální sex, ať už teda pasivní tím myslím, že teda no, vidím, že nemusím vysvětlovat, že tau bylo mnohem složitější pro vás. Takže pasivní a aktivní, vidíte, že to jde opravdu 90% populace jako doběhne až jako vyzkouší. Anální sex, pasivní teda u mužů moc ne, u žen, jako je to hezky, zase vidíte tu kontrolu, že to teda opravdu jako nám nelhali, že je to krásně jako kompatibilní tam, kde jako by si to mělo odpovídat, tak si to odpovídá. Ano, ženy mají rády býti svazovány, nebo často si to, ve 40% si to vyzkoušeli, muži si to teda vyzkoušeli asi v 25%, za to jich 30% svazovalo, u žen teda zase tak ne. Tohle je sice strašně zajímavý, možná úplně nejzajímavější, já vám to neřeknu, protože se musíme dostat ještě k nějakému závěru. Přihlašte se na pokusní králíky, tam postupně zveřejňujeme tadyhle ty naše výsledky průběžný, aby jsme přilákali další a udrželi pozornost. Tadyhle se opět ukázala ta bolest. Jo, muži si to na sobě moc nevyzkoušeli, ženy teda poměrně často, jo. Fetišismus. Jo, a hraná znásilnění, taky poměrně oblíbená, jako, nebo často vyzkoušená. Což může být jako docela jako průšvih, a možná, že by o tom soudní znalci tohle měli jako vědět, že je to docela běžná záležitost, že někdy teda ta hranice mezi tím konsenzuálním sexem a tím jako znásilněním může být docela jako rozvolněna. No a jo, a tadyhle teda, co se líbí, tam to bylo všechno heterosexuálové. Tady jsou homosexuálové, já nevím, jestli vám to mám všecko říkat. Já to vynechám. Jsou tam prostě, řeknu vám to jenom už jen jednu zajímavost, vás tam upozorním, který opravdu nerozumím. Tak, tadyhle, co se nám opravdu líbí.
Aha, takže to bych vám ale... Jo, to vám řeknu tady. Tak, co se líbí, jak jim to připadalo atraktivní? Takže vede orální sex, dokonce nad francouzským polibkem, aspoň teda u mužů. A hra na znásilnění. Podívejte se na to, jak pasivní, že u žen samozřejmě pasivní, ale i ta aktivní, pozor, to aktivní tam jsme dali, že to může být to, že prostě svede k sexu někoho, kdo za to bude potrestaný, kdo nesmí. No. Takže prostě je to pro ty ženy vzrušující představa něco takového udělat. Tak. Tady je vzrušení krví, ku podivu jako docela atraktivní bráse. Jo, pozor, upozorňuji, je to jenom pro ty lidi, kteří s tím mají zkušenosti. Alespoň jednou to dělali, proto jsem počítal ten průměr. No. Tak a tady, no, já to musím ukázat nejdřív tady. Tohle je zajímavý, bezmoc s mužem a bezmoc s ženou, buď pasivní nebo aktivní. Pasivní to znamená, byl jsem vydaný na milost ženě, tady muži. Takže heterosexuálové, tak mužům se víc líbilo být vydaný na milost ženě. Ale co je zvláštní, což je celkem pochopitelný, ale to též platí pro ženy. Jako taky by se jim víc líbilo, kdyby teda je třeba svázala žena nikoliv než, víc než muž. No. A co se týče aktivní, že by jim ten partner byl vydaný na milost, třeba svázaný nebo něco takového, tak muži by radši svazovali ženu a u žen je to tak na stejno. Ale když se podíváme na homosexuály, tam nebudu už nic jiného ukazovat, tak tohle jsou homosexuálové a podívejte se na to. Tam by se jim nejvíc líbilo těm ženám, kdyby těm heterosexuálním ženám, kdyby jim byl vydaný na pospas muž. Na. No, jako já tomu nerozumím, no tak já nemůžu se vžít do ženy, nemůžu se vžít do homosexuála, to je obtížný. Jo, takže jestli máte někdo nějaké vysvětlení, tak se přihlašte na pokusný králík a tam nám ho dejte do diskuze. Tak, závěr. Toxo a sadomasochismus, neprozradím výsledek, je to opět teda překvapivý. Ale vzhledem k tomu, že ta studie dál běží, tak prostě tohle, já z ní prozrazuji jenom ty vedlejší výsledky. Takže nejen, že děláme kde co a nečekaně často, ale taky se nám to líbí. Nejaktivnější jsou ty neheterosexuální ženy, tam prostě ta aktivita je šíleně zvednutá, ale to se samozřejmě ví, že to je taky důvod, proč je už vzrušuje opravdu úplně všecko i zvířátka. Na to jsme se neptali, sex se zvířetem, ale ptali jsme se tam na konci, na co jsme zapomněli a ať nám to tam dopíšou a jak často to dělají a jak je to zrušuje, tak ty sex se zvířátkama se tam jako objevoval docela taky překvapivě často. Ne, že by to dělali, to jsem zatím nekoukal, jak často to dělali, ale jako velice atraktivní a chybělo jim to tam v tom výčtu. Tak, homosexuální muži nemusí francouzáky ani orální sex, ženy mají i rády být svázány, ale nejradši ženou, ale neheterosexuálům by se líbilo, těm neheterosexuálním ženám, lesbickým ženám, by se líbilo mít v moci především bezmocného muže. Takže SM fenomén je velmi komplexní
A teďkon od toho sexu, ať se zase uklidníte všichni, tak v rychlosti věda za času Facebooku. Máme najednou o dva řády větší soubory, než jsme měli dřív. Jiná skupina osob, všechny naprostá většina poznatků evoluční psychologie byla udělaná na studentech psychologie. Prostě najednou máme populaci, kde teda, tady jsme měli většinu ajťáků, ale prostě je to mnohem heterogenější populace. Mnohem levnější a rychlejší sběr dat. Je to, ty data se sezbírají v podstatě zadarmo teď už. Jo? Jako udělat si ty králíky nebylo jednoduchý. To jako to, ale teď už vlastně ty další studie jsou jakoby zadarmo. Obvykle spolehlivější výsledky než z literatury. Když prostě chci něco vědět, jak to je, tak je lepší, když si tu studii sám udělám, než když jdu do knihovny a budu hledat prostě, co tam je. Protože většinou je to na starších, jsou to starší práce na o dva řády menších souborech. A prošlo to filtrem toho, těch editorů a recenzentů. Co to tady říká za blbost? Toxoplasma se přece nepřenáší kousnutím. Šup s tím pryč. Litujem, tohle vám neuveřejníme. Jako ten šuplíkový efekt je obrovský nepřítel jako vědy, protože zejména když je hodně lidí, co dělají vědu, tak některým to vyjde takhle, některým opačně, to je prostě stochastický svět, ale do těch publikací se nakonec dostane jenom to malinký procento, to, co se líbí těm editorům. Takže to může být minoritní výsledek, většině lidí to vyjde takhle, ale v literatuře to vypadá, že to vychází opačně. Jo? Protože se tam dostal mnohem bezpečnější si dneska ty poznatky ověřit sám, zjistit sám, než spolíhat na tu literaturu. Tohle vynechám, když tak v diskuzi. Ona se totiž opravdu výrazně teďkon změnila věda, aniž bychom o tom, a tak já to řeknu. Je obrovský převis čím dál kvalitnějších rukopisů od naprosto neznámých autorů. Jo? Protože začali publikovat Turci, Iránci, to jsou obrovský kvanta rukopisů, Číňani, Indové. A už to nejsou, že by se to snadno třídilo, že prostě za mých časů, když něco napsal Ind, tak to slepej, vrátnej prostě poznal, protože to bylo na průklepovém papíru nebo něčím takovým, takže to vytřídil už ten vrátnej. Dneska jsou to kvalitní rukopisy, dobře napsaný a na drahých přístrojích jako udělaný. Jo? Takže jsou to kvalitní práce a je jich najednou desetkrát víc, než ty editoři byli zvyklí. Takže teď do toho vstupuje takovej ten filtr, vůbec naprostá většina článků se vůbec nedostane recenzentům. Jo? Že to vytřídějí hned na úrovni jako tý redaktor, vrátnej to možná nedělá, v Science to dělá asi a Nature to asi dělá vrátnej, ale jinak to prostě nějaký ty pomocní editoři jako rovnou jako vytřídějí. Takhle. Takže vznikají takový elitní kluby, časopisy se uzavírají, prostě nemají možnost zjistit, protože ani už neseženou recenzenty. Jo? To ne, že by byli zlí, ale prostě to jim samozřejmě odmítnou, když pošlu ten rukopis jako 20 recenzentům a všichni to odmítnou, protože nestíhají. Protože prostě jako za ten týden jim přišlo já nevím kolik jiných, tak oni nemají jinou možnost. No. Takže prostě publikujou rukopisy těch lidí, kteří už tam publikovali, kteří znají a vědí, že jsou to nějaký kvalitní nebo opravdu z kvalitní laborky, takže vědí, že to tady sadějí na jistotu. Samozřejmě naštěstí se objevil PLOS a Frontiers, kde prostě časopisy, kde jako mají kapacitu a můžou si dovolit těch rukopisů tam vzít víc. No ale stejně, jako je úzký místo, jsou ty recenzenti, takže ta kvalita potom těch posudků šla šíleně dolů. Takže co dál, no, asi to strkat do archivů, tak jak už to dávno dělají fyzici,
že to nepublikujou, nebo dodatečně to někdy pak odpublikujou, ale naprostá většina těch nových věcí je strčená bez recenze, prostě zveřejněná v těch archív. Může se tam dávat i biologické věci, nemusí se tam dávat jenom fyzické. No a pak zatím vypadá dobře ten PLOS ONE, kde pro mě je taky dobrý, že je to multidisciplinární časopis, protože ten nejčastější důvod, proč zamítnou editoři, jak zdůvodněji zamítnutí, je, že to nesouvisí přímo, že to není vhodný pro jejich časopis. Jo, že to téma není úplně přesně to, co jako ty jejich čtenáři očekávají. Rukopis určitě výborný, ale nedáme to recenzentům, protože náš časopis je o něčem jiným. Jo? Takže to ten PLOS nemůže dělat, protože to je naprosto multidisciplinární. Tak a opravdu jeden odbornější a pak už budeme končit. To, že najednou máme k dispozici obrovský data, tak mění charakter naší práce. Prostě i ty statistické testy jsou dělané na menší soubory. Protože tady u těch velkých souborů už my nepracujeme vlastně s tím výběrovým souborem, ale vlastně to má charakter základního souboru. Jo? To už není výběr z něčeho většího. To už je tak velký, že to odpovídá tomu základnímu souboru. Snižuje se tam riziko artefaktu vícečetných testů. Víte, že když uděláte 10 testů a jeden z nich vám vyjde signifikantně na hladině žádná celá 0,01, tak vy to musíte udělat korekci, že jste těch testů udělali 10, takže to vynásobíte 10. Tady to uděláte taky, ale tady to vůbec nevadí, protože s tak velkýma souborama vám přežijou ty závislosti, co tam najdete, i tu drastickou Bonferroniho korekci. Prostě když tam ta závislost je, tak na takhle velkém souboru ji dokážete. Ztrácí na významu signifikance ovšem, jo? Protože když máte velikánský soubor, tak vám vyjde signifikantní kde co, i když to nemá praktický biologický efekt. Takže mnohem důležitější teďkon je effect size. Kouknout se, jestli kolik variability to třeba vysvětlí. Samozřejmě rostou požadavky na hardware, software a musí se dělat nějaký jiný techniky, se používají a můžou se používat jiný techniky. Například na takovýhle velikánský data, co se týče té sexuality, tak jsem tam pustil faktorovou analýzu na ty věci kolem sadomasochismu. No a ukázalo se, že není 50 odstínů šedí, ale jich 86. To je to tam našlo 86 vzájemně nezávislých faktorů, který tadyhle to sexuální chování vlastně popisují. Tak, popularizace vědy se teďkon začíná bezprostředně tomu popularizátorovi vyplácet. Když dokážete zaujmout veřejnost, tak získáte propandy. Co s nima? Získáte od nich obrovské množství fantastických dat. To jsou prostě, před pár lety by se nám o tom vůbec nesnilo a málo lidí si vůbec tadyhle tu možnost už uvědomilo. Když se podíváte, co ještě pořád vychází i v kvalitních časopisech, tak to jsou ty staré studie, kde prostě mají o dva řády míň probandů. Pomoc od těch probandů, když jsme potřebovali třeba fotky psů a koček do nějakého dalšího pokusu, tak jsme jim tam napsali, ať nám pošlou nějaké hezké fotky svých koček a psů. Za chvilku jsme měli potřebné množství. Jo. Sláva, ano, budete proslulí, to je ohromně výhodný. Budu vás poznávat tamhle v autobusu. Ano, ano, to je nápad. A finance. To jsme zatím zkoušeli opravdu čistě jenom velmi orientačně. Tím, že jsme
kolegyni Štěrbový zapropagovali její crowdfundový projekt a skutečně se podařilo ho dozbírat teda. A to jsme měli tehdy ještě prostě, já nevím, jestli blbý 2000 jako lidí, možná ani tolik ne, těch pokusných králíků. Jo, takže se zdá, že by i tímhle směrem by to mohlo fungovat. Ono totiž vyšel zase v mým oblíbeném PLOSu článek, který ukazovali, co je, udělali velikánskou studii jako, a zjišťovali, jak se v tom crowdfundingovém systému, na čem záleží, jestli se ty peníze vyberou a kolik se vybere. No a ukázalo se, že úplně nejdůležitější je, kolik máte teda na Facebooku přátel, kolik dokážete prostě si udělat takovou tu komunitu na začátku, než ten projekt spustíte. A zdá se, že teda jeden přispěvatel na 50 Facebookových přátel a průměrný, co dá jeden přispěvatel, aspoň teda v Americe, bylo $50. Takže my bychom, kdyby jsme byli v Americe s takovýmhle tím, tak bychom prostě bez problémů $7,500 z jedné takovéhle akce. Jo, a myslím si, že prostě to už je docela, jako je jasný, že u nás to bude míň, ale i tak si myslím, že je to potenciál do budoucna, zejména teď, když jako naše grantové projekty, které vycházejí z naší laborky, tak se nedostanou už ani oponentům pro jistotu, tak se nám může do budoucna hodit. Jo, abych nezapomněl, vyzkoušíme si crowdfunding, nebo to. Tadyhle jsou krásný dneska čerstvý, a ještě to teplý z lisárny, odznaky pokusných králíků. Jeden stojí asi tak 30 korun. A až teď bude přestávka, tak si tady můžete vzít a tady do obálky dát příslušný obnos. Studenti můžou samozřejmě míň, bohatší můžou samozřejmě víc. Prostě záleží na vás, kolik dáte a kam dát tu obálku. No já nevím, kam to dám tady. Tak já to nechám tady a prosím vás, neházejte to volně, ty peníze tam, dejte to do obálky, protože samozřejmě to zase pokus. Tak a závěr. Internet změnil svět a věda se s časem změní také. Teď jsme na takovém přelomu, ta věda má setrvačnost, opravdu dál to nepůjde s těma Číňanama a Indama a tak dále, fakt. A s tím, že najednou máme internet a není tady ten monopol na informace. Jo? Můžeme, kdokoliv může, kdekoliv, cokoliv zveřejnit. Nemusí to vycházet v nějakém drahém časopise, přes ten internet se k tomu kdokoliv dostane. Asi to nepůjde hladce. Jo? Točí se tam příliš velký peníze, takže jsem přesvědčený, že vzniknou tendence to nějakým způsobem zarazit. Jo? Omezovat přes sbírání dat přes internet, přes Facebook, omezovat možnost nějaký publikace v časopisech, které nejsou v papíru. Prostě určitě tyhle ty domy se nedají úplně jako lacino, nenechají se zlikvidovat lacino. Jo? Takže si myslím, že se dočkáme ještě spousty legrace. Tak a nezapomeňte se nám, kdo ještě snad není, zaregistrovat na Králíkách. Tady máte když tak takový navštívenky, takže to zase nechám tady na té. Tady, takže si vemte tadyhle barevný papírek, ať víte, kde nás hledat. Tak a to už je opravdu konec. Děkuji vám za pozornost.